A vy ne? Už slyším, jak se mi smějete. Stačí se o Vánocích podívat do kostela, nějaký pěkný betlém tam každý určitě najde. A těch figurek. V některých betlémech jsou jich desítky. Právě proto je důležité vědět, které postavy jsou ty hlavní a nesmějí v žádném betlému chybět. Nejdůležitější ze všech, to se ví, je děťátko v jesličkách, právě narozený Ježíš. O něj se stará jeho maminka Maria a pěstoun Josef. Vzadu v jeskyni stojí vůl a oslík, zahřívají přece děťátko svým teplým dechem. A jako první se děťátku klaněli pastýři, ti by také měli v Betlémě být, i se svými ovečkami. Ale pozor, málem bychom zapomněli na tři podivuhodné postavy, pro které se před betlémskou jeskyní rozhodně musí najít místo. Přijeli do Betléma na velbloudech, oblečení jsou do dlouhých, zlatem zdobených plášťů a na hlavě mají turban. Kašpar, Melichar a Baltazar, slavní tři mudrci od východu. Také se jim říká tři králové, proto mají někdy místo turbanu na hlavě královskou korunu. Poslyšte, na těch třech králích je něco podivného a zvláštního, ba tajemného. Do Betléma k jesličkám prý je přivedla veliká hvězda. Vítám u nás pana Oldřicha Selutského, autora řady dětských knih, které vydává karmelitánské nakladatelství. Dnes vás tady vítáme v souvislosti s tím, že vyšla knížka Cesta tří králů. Máme advent, Vánoce jsou přede dveřmi, tak se vás chci zeptat. Vaše knížka je zároveň vánoční a přitom dobrodružná. Co jsou pro vás Vánoce dnes a co pro vás byly, když jste byl dítě? Si to můžete srovnat. Vánoce dnes mají samozřejmě už několik rozměrů, tak to u dospělého bývá. Ten první hlavní, ke kterému člověk postupně dospěje, je ten, že pro křesťana je to událost vtělení Božího syna a to se snaží prožívat. Ale pak jsou ještě jiné dvě, řekl bych, důležité roviny. Ta jedna je kulturní, protože mě vždycky okouzlovala ta spousta nádherných hudebních skladeb, krásných obrazů. Vánoce jsou příběhem, který odjakživa inspiroval umělce a to dědictví je nepřeberné. A pak je ještě třetí rovina, a to je rovina prožívání v rodině. Myslím si, že Vánoce jsou právě tou chvílí, kdy se nejvíc rodina schází, prožívá tu radost spolu s dětmi. To je pro nás důležitá, jako pro rodinu, důležitý okamžik. Jako dítě jsem samozřejmě jako ostatní děti, to jsem nebyl výjimkou, prožíval nejvíc to, co je bezprostředně vidět. Tu krásu domova, stromeček, dárky, setkávání. Možná trošku odlišné bylo to daleko bohatší prožívání v kostele, protože tam jsem s rodinou chodil a vnímal jsem výzdobu a už tehdy hudbu a vánoční písně, které se mi hodně líbily. Mm-hmm. Čeho symbolem jsou ti tři králové, které jsme v té úvodní ukázce, jejich jména, které všichni znají, Kašpar, Melichar, Baltazar, čeho jsou symbolem? Kašpar, Melichar a Baltazar podle Evangelia, kde se nehovoří o třech mudrcích, ale o třech darech, přinesli tři dary, zlato, kadidlo a mirhu. Zlato odjakživa symbolizovalo krále. To byl nejvznešenější kov a královský dar. Takže zlato bylo symbolem toho, že Kristus bude narozený Ježíš, bude králem. Kadidlo ho zase symbolizovalo jako velekněze, protože kadidlo v chrámech stoupá k nebi a pozvedá mysl k Bohu. A mirha měla ve starověku dvojí význam. Jednak byla považována za léčebnou mast a jednak se jí balzamovali mrtvoli. Takže současně poukazuje na Krista jako lékaře, především lékaře duší, ale taky lékaře těla, jak ukázal během svého života. A současně poukazuje na jeho zmrtvých vstání, kdy překonal smrt, která je. No. Já jsem se tuhle symboliku snažil do příběhu vnést jakoby konkrétněji, hlouběji, než jak to vnímáme, když říkáme, že ti tři
tajemné postavy, které přišly do Betlema, byly králové, všichni tři. Já jsem jednoho udělal lékařem, to je ta Mirha, aby to bylo konkrétně znázorněno, on opravdu léčí a zachraňuje. Druhého jsem udělal veleknězem, to je to kadidlo, které se vznáší k nebi a z rukou kněze je přinášena oběd, ale veleknězem pohanským, který hledá lepší náboženství vyšší. A třetího jsem neudělal králem, jak by to odpovídalo zlatu, ale udělal jsem ho učitelem, protože jsem chtěl, aby reprezentoval určitou moudrost. A moudrostí králů bylo také vést, jenomže to lidé tak nevnímají. V těch králích vnímají spíš tu moc, meč, stojí v čele vojska, to byly králové. Když to ten učitel, tam je víc přítomné to poznání, ta moudrost, takže třetí je učitel. A to je symbol Krista, který je taky učitelem. V názvu knížky je slovo cesta, je podstatná věc. Prvním křesťanům se někdy říkalo lidé cesty. Ta cesta za Ježíšem jako spasitelem je pro mnohé, není jednoduchá, je složitá. Odráží se to v té knize nějakým způsobem? V knize se odráží cesta samozřejmě už jako dobrodružný motiv, svou atmosférou, těmi nebezpečími. To je cesta od jak živa byla krásným námětem pro kníž, protože na cestě se může přihodit cokoliv. Ale cesta je tam i po té symbolické rovině, to máte úplně pravdu. Těmi hlavními hrdiny jsou jednak Kašpar, Melichar a Baltazar, ale oni mají taky mladé průvodce, Ahmeda, Melilu, kteří jsou blízcí dětem. A ti prožívají tu cestu jako určité postupné dozrávání. A dokonce, ale to bych prozradil čtenářům příliš, neřeknu, dokonce dojde k překvapení nečekanému v tom jejich dozrávání. A tam pochopí něco hrozně svým dětským způsobem, ale něco hrozně podstatného pro život. V tom smyslu se dá říct, že ta cesta je pro ně cestou života hledání a nalézání. Nakonec se zeptám, kdo je prvním čtenářem vašich knih a chci se zeptat, není to vaše první knížka, kterou vydáváme, ale nikdy jsme o tom vlastně ani spolu nemluvili. Píšou vám děti přímo, píšou vám rodiče. Jaké vlastně máte, kterou máte zpětnou vazbu třeba na beseda? Tak tohle nás taky zajímá samozřejmě. Tak ten první čtenář po velmi dlouhá léta je můj syn. A nejenom čtenář, já jsem kdysi psával taky scénáře, vytvořili jsme řadu večerníčků. On v té době zrovna měl ten večerníčkový věk, takže byl tím prvním, který viděl ty příběhy se mnou, chodil taky do studia. A potom, když dorostl do věku dobrodružných knih, tak jsem psával dobrodružné knihy. To nebylo kvůli tomu, že on by v tom věku a prostě takhle to přišlo. Tvorba rostla se synem. Tvorba rostla se synem, no. Takže třeba to tak bude pokračovat, to nevím. Ale teď už je to tak, že on je pořád první čtenář a pomáhá mi už svým kritickým pohledem. Už dospěl. Takže i tvorbu pro děti dokáže zhodnotit jako kritickým pohledem dospělého člověka. Ptal jste se taky na to, jaké reakce mám od čtenářů, anebo od kterých. Ty nejčastější buď dopisy, maily, na Facebooku odrážení názorů čtenářů přicházejí tam, kde čtou knihy jako rodina. A to byla taky nejzajímavější. Že třeba čili klasický nahlas. Rodina, kde je třeba mají 3-4 děti. Teď zrovna jsem dostal jeden dopis, píšu, maminka mi psala, čtemu vaši knížku těm dvěma mladším, ale jakmile to ty dva starší spozorují, tak hned přijdou a poslouchají taky. Jo, takže často je to takhle, že celá rodina, v rodině se to postupně čte, střídá se třeba tatínek, maminka, nebo i ty starší děti a ostatní poslouchají. Dostávám některé dopisy velice zajímavé, jeden je velmi zvláštní, protože to mi napsal chlapec, který nejprve mi napsal jeho maminka, 11letého chlapce z Rakouska, ale je to česká rodina, zřejmě smíšená, abych poslal knihu s věnováním. A pak mi napsal sám ten chlapec, že má velký zájem o historii a že třeba Vojmirovu cestu četl snad 10krát. A že on teda sám taky už píše 11 roků, taky už píše historickou knihu, má zatím jenom 100 stránek, je to o polské dynastii Piastovců, ale ještě ji musí dočistit, ještě všechny odstavce nejsou úplně jako dobré. No tak to jsem tedy šel do kolem 11 letech, když vám někdo napíše něco takového. A to je trošku mimořádný jako případ. No. Ale jinak ty dopisy
je jich docela dost a vděčím za to taky svému synovi, který mi udělal webové stránky, kde je malé okýnko, skrze které mi můžou psát lidé, i když neznají moji adresu internetovou nebo poštovou. Tak moc děkuju za rozhovor. Přeju vám klidný advent a pokojné Vánoce. Těšíme se z vašich knih a nad vašimi knihami a těšíme se i na budoucí knížky. Děkuju, já si moc vážím této spolupráce a mám z každého nového plodu radost. Tak bych byl rád, kdyby náš společný plod Cesta tří králů přispěl k vánoční atmosféře mnoha rodin. Tak děkuju.